Čus lidi, sledujete první díl ze série Jak kreslit Minecraft. Začneme hlavou, nakreslíme si čtverec. Takhle. Máme čtverec. Pokud čáry nemáte rovné, tak si je víckrát obtáhněte. Takhle. Teď už to taky není rovné, ale vypadá to líp. No teď tělo. Nakreslíme si takovýhle obdélník. Postavený jako tady na těch stranách. Takhle. A než to postoupíme k nohám, tak si zvolíme na stranu, na kterou bude otočen. Nalevo či napravo. Takže já volím na levo, čili takhle. A doděláme si ten pohled, jako uděláme takhle čáry. Tady. A tady si to takhle spojíme. Tady spojíme. A tady si to zatím jak kdyby jenom posem. Že tady bude ruka a teď k té ruce. Tak nekreslím ruce jako v normálním Minecraftu, protože se s nima špatně manipuluje a špatně se kreslí. Tak kreslím takovéhle banány. No. Tak, máme ruku, tady doděláme pohled 3D. Teď si to takhle jak kdyby doděláme tu ruku, jak má být. Dáme si to sem, takhle, a můžeme dodělat rukáv, ten dává takovou další ruka bude třeba, jak ji zvolíme, takhle, taky, tak nějak podobně. Uděláme takhle, tady to spojíme a to je jak kdyby ten pohled na to. Uděláme tak, teď to tady tak jako spojíme, no tady se mě to moc nepovedlo, ale to se spraví. No sakra, to se mě hodně nepovedlo. No, z téhle ruky si neberte příklad. To je na nic. A teď jako jdeme k nohám. Nohy se kreslím docela jako jak je potřebuju. Čili třeba takhle. Doděláme už nohu, tady doděláme, že stojí. A tady kdyby ten zbytek takhle. Máme nohu. Samozřejmě všechny tady tyhle tři čáry musí být ve stejném poměru. No, poměru ne v úhlu, jako ohle. Další nohu si můžeme udělat, jak se nám líbí. Nebo jak potřebujeme. Třeba takhle. Uděláme kosočtvereček. Takhle. A tuhle nohu, no. Ten kosočtverec je moc velký, tak ho trochu sploštíme, jakože má tu nohu zvedlou. Teď doděláme kalhoty. A máme panáčka. A v dalším díle bych se rád zaměřil na kreslení bloků pohromadě. Jako třeba, když kreslíte nějaký krajinu Minecraft, tak aby ty bloky nevypadaly škaredě. A téhle sérii jsem se rozhodl, protože to je sázka s kamarádem, který má už 30 odběrů a já ho chci překonat. Takže nemusíte mě vůbec podporovat. A taky z toho důvodu, že jsem na YouTube viděl několik lidí a ti kreslí fakt hodně škaredě. A tím se ještě chválili. A to kreslí třeba Minecraftáka. Což ten je strašně slavný a být Minecraftákem, tak je úplně vyfapkuju. S takovýma srajdama. No. A to bude pro dnešní díl vše. Takže do příštího dílu si to 3krát nakreslete. A pak pokračujeme dál. Takže čus.